Hej, čau ty lidi, a v dnešním videu si zodpovím otázku, jestli jde dohrát Rainbow Friend. A jestli to chcete vědět, tak se držte až do konce videa. Ty vole, pneumatika. More, tak dělej vole, tady nebuď, no dobrý. Let's go, mám blok, mám další blok. Oh, máme. Kámo, paňáza. Kámo, mi to všechno vy... Let's go, mám. Kámo, já jsem se zůstal lekl, jak teče voda, vole, kolikrát se ještě leknu. Kámo, tak tam nejdu ani za hovno. Found fuses. Hello. OK, dámy a pánové, takže v tomhle videu jsme se to věděli, že nejde hrát Rainbow Friends, takže ne, ale zkusím to asi v dalším partu, pokud to chcete vidět, jak to zkouším dál, tak rozhodně dejte like a dejte nějak to zhlédnutíčko. A rozhodně klidně můžete napsat do komentáře, že chcete další part a OK, já se s vámi loučím a čau.